Čus lidi, dneska vám zase ukážu zase můj Minecraft server. Zrovna v takové aréně, kde teď dostal OPčko Sir Tommy. Je to docela snadný člověk, nebo ani jako. Nabídnul mi, že mi bude dělat trička a taky blbosti. Tak jsem rád a dal jsem mu OPčko a ještě mi natočí pár videí. Takže tady jdu na spavnu. Co vyvíjde na spavnu? Ono to pojede, teďkon si to na verzi 1.2.4 a já to teďkon si dělám na verzi 1.2.5. Jo, a takže je tady taková arena, že někdo si do toho vleze, ale si tady schválně takhle mu tam hází ty zombíky. A je to prázdný. Sopne. A prostě tady tam někdo vleze, hraje tady docela teďka moc do studí. Tady postřílíte prostě takhle. A každý den to musí doplňovat, když to se... To znáte, co? Doufám. No vlastně, asi vy ne. Teda pokud nejste admini, takže... No to doplním tak, ale... Když už tak to tady dám. Aby si lidi aspoň mohli to... Pár vajček to tady. Vyspávám. Tady máme admin house, i když já bych to bylo jako auta, tak to jsem tady nelíbí, ale udělal to jaký hráč. Ory nahory. No, ale to ještě nebude nějak to, tak já to budu muset nějak se omluvím, protože fakt je to musím. Chci to udělat někde pryč, protože jenom by se vás chtěl upozornit, pokud buďte si objednejte dům u spavnu, anebo to, nebo jakoby, nebo ho nestavte u spavnu, protože zatím se ještě nikdo neobjednal tady ten dům a postavili tady domy, takže já jim to nechci ničit, ale stojí málo, možná udělám i slavy prostě, protože na náš admin house musí vyjet. Prostě budu pro adminy a z toho uděláme nějaký takový velký chrám. Akorát, že vám se někdo rozkýpoval. Tyvo, já hrozně. Já nevím, kde je ta rezidence, se když. Takže. Udělám si. Tak. To bude asi takhle. Spořád někdo připojuje, to je hrozný. Dobrý. Takže je to v pohodě, tady si udělám rezidenci. A jinak trošku se mi problikává ta obrazovka, ale to je webovou obrazovku, jako prostě já si objednám koupím na LOL, prostě jakoby na počítači. Ne, tak jsem dal opečku Sirovi Tomasovi, tak hned tady je hrozně moc lidí. Když si budete chtít udělat, tak stojí myslím 500 nebo kolik. Rozstráte a třeba nevím. No, to chrám. A je to. Chrám. My snad budeme dělat rezidenci i u obyčejných cest. Když tady všude je rezidence, no. Tady máme arenu.
dáte, jakoby, pište málo. Ne, že nějak prostě se dostanete ven, nevím, jak třeba si prokopáte nebo vás pod nármi, nebo napíšete zprávu nebo co. Tady napíšete mail. No a tady by byl tady taková aplikací, ale no, funguje. Taková nepovedená telka, ale možná to smažím, protože to nevím. Tady si lidi, to je Tesco prostě, no, taky pidi. Nemá to žádný logi, ale jen bych vás upozorní, že občas se to vypojí, protože má to hroznou zátěž občas. Já mám svoji paničku, jak mi to velmi nejde blízko. Jsem pořád na nic nejde, pojď, ale už si zpátky nedostaneš. No, vidíš, já se ti stavím stejně nechce. Kdo to ten dělá tady to? Co mi nelíbí. Hodně šup takhle, jako je to pěkný, ale nesmíte zavádět nějak to. Tady to je navíc rozgrifované, takže taky není to moc hezký. Takže tady je někdo spolu. Takže budu rád, když se připojíte. Jak říkám, hraje tady slovný člověk docela, nebo ne, tak moc, ale víte co? Haha. Haha. No a když tady nebudu, tak je to kvůli tomu, že jsem třeba na tréninku a nejsem pořád u počítače jako nějaký jakoby, jak bych to řekl, abych neurazil nějaký ty, co nejsou vůbec moc. Prostě brát na mě něco, nějakou práci. Buď to na počítače, nebo sport. No a snad bude asi tak všechno, co tady mám. Potom tady mám ještě nějaké ty eventy, ale ty jsou podzemí. Tady mají vidělosti, nedělá. No, ale já mám takový hodnik nejvíce. A když teď zrovna ne. No možná si udělám ještě sochu. Bude těžká strašně. Co mi do toho nechce? Hele, vyrok se. Byl bývalej admin. Než jsem zjistil, že nějaký admin grifuje. No, tady máte jakoby tak s lidmi, my jsme prostě byli na serveru a měli tam úplně tady to stejné, akorát, že když si umřel, tak se objevil úplně nahoře. Tak tady se můžete občas někoho vyhodit, tak tady se sebe strkáte a kdo přežije, tak prostě to není vlastně ani o přežití, že něco dostanete, je to vlastně o srandě. Tady jsou prostě čenty. Pro menší lovely mi řekněte, já vám půjčím ten. Takhle to teda funguje. Ať to někdo tam vypojil. Někdo to rozbil. No takže já to asi upravím a asi video skončí. Protože tyhle se divím. Čudlík, anebo no, takže tady si můžete udělat tu. Víte co? Naslabávací tady máme. Mačkujte čudlíky a prostě je to, funguje to hlavně, že to funguje.
už zase, takže když mi řeknete, tak já tam možná dám, my tam dáme golemy a takový, no. No to mi jde zase. No a už tady hraje zase dost lidí. Ten možná. Už si tady rozsvítíme. Tohle. Buď to odsaď to půjde, nebo... No, trošku nechápu, takže to pauznu, a než se to všechno udělá, než to pojede. Je to trošku chvilku teda. Tak někdy udělám video, jak si tady to udělat. A jinak všechno tady je dobrý. Užijete si tady a hlavně nějak armoně neodsuzujte, když nebudu mít čas, tak tak vám možná občas nenapíšu, protože jsem to teď řekl. Tak, prosím, ať to jde už, já už tady jsem nechce líst, to je tady s tma. Teď jsme tady víc. Postavíme ještě nějaký budovy a hotel třeba, nevím. A mně to přijde nějaký týdny. A když tak, když vám to nepůjde, tak manuálně můžete to klávat. Mělo by to fungovat i takhle. Tam nic. Možná to někdy opravíme. Ale fakt manuálně je to lepší, protože tam tolik nedáte zombíků. To my nechceme, aby tady bylo moc zombíků. Tady jsou lidi. A to budou bytky. Jo, tady je PvP arena, kdybyste si to chtěli zahrát. Jo, bych si bacha na tu hlavu. Docela kruta. A potom tam máme ještě nějaký třeba, že podkopávačku, ale nebo ale jakoby podkopávačku, kterou jakoby to nějak se ono se to nějak buklo. A tady to hoří. Tady taky, tady už nám. Tady je ženy. V rezidenci to nehodí. A tady. No takže budu rád, když se připojíte a tak nevím. Takže čus.